Běží 7. minuta, začíná prakticky 8. Stav stále 2-0. Teď se hezky dostával do šance Cefil, ale byl nakonec odzbrojen. Polák obodil si obránce druhého. Tohle je na zlatou přilbu. Michal Polák možná domů nepojede v Šiltovce, ale možná vyfazuje zlatou přilbu od zdejších podatelů, protože tahle akce skutečně stála za to. Po pravém cídle, pod sem kam jdeš jednomu z beků, pod sem kam jdeš druhému a přesná střela umístěná o tyč.